zdravím vás u svého dalšího videa. O multimetrech už jsem video dělal. Probíral jsem tam analogii a digitály, manual range a auto range a taky jsem ukázal tyto dva klešťáky. Dneska mi DPDčko přivezlo tenhle a já jsem z něj byl tak nadšený, že jsem ho hned otestoval. Ať to byla přesnost DC proudu a napětí nebo měření startovacího proudu mý oktávky. S jistotou můžu říct, že tenhle ten klešťák má jenom jednu jedinou malou nevýhodu, kterou vyvažuje doslova armáda chytrých funkcí. Tohleto video udělám primárně jako srovnání tří klešťáků. Mastool X1 Pocket za 600 Kč, který představuje typický levný měřák se všema jeho nevýhodama. Potom Habotest HT206, konkrétně ve verzi D, za 740 Kč. A nakonec Habotest HT208D za 1000. Pro odezvu na test kontinuity nebo hlasitost pípání pak ještě přidám své dva běžné multimetry, ať máme trošku víc s čím porovnávat. Za Habotesty HT206 jsem ohromně spokojen. Konkrétně HT206D, který umí měřit i stejnosměrný proudy, jsem koupil sobě na doma. Otestoval jsem ho ale v práci a byl fakt bezvadný, takže jsem kolegům a sobě koupil do práce ještě další HT206, ale verze B, které jenom neumí stejnosměrný proud. Do práce jsem koupil dohromady 4 HT206B a zatím fungují výborně. Je pak ještě levnější verze A, která nemá některé pokročilé funkce. No, a když jsem viděl, že je v českém skladu nástupce HT208D a přečetl jsem si jeho parametry, hned jsem ho objednal. A nelituju. Začneme popisem multimetru, jako třeba rozsah kleští, a pak se přesuneme k jednotlivým funkcím a jejich testům. Vnější popis. Všechny multimetry mají v balení izolované šňůry, teplotní K-sondu a manuál. To všechno v obalu. HT208 má pevnější obal, zbylí dva mají textilní. Otevření kleští, to je tahle ta vzdálenost, je u Mastoolu 23 mm. HT206 má 29 mm, což osobně považuji za minimum, pokud děláte v průmyslu. HT208 má 39 mm, což je dobrý, když máte třeba dva přívodní kabely. Vnější šířka zavřených kleští je 58 mm u Mastoolu, 56 u HT206 a 66 u HT208. Ze zkušeností můžu říct, že právě to, jak je HT206 úzký, mi umožňuje ho všude vecpat. S HT208 už to je na prostornější věci, ale to vyvažuje i jeho vnitřní prostor. Vnitřní výška prostoru v kleštích je 36 mm u Mastoolu, takže maximální měděná sběrna je 30x10. HT206 má 43 mm, takže se vejde sběrna 40x10. HT208 se svými 56 mm pojme 50 šínu. Přesouváme se k přísvitu. U Mastoolu sice je, ale bavit se o něm nemůžeme. Svítí pod měřák a ještě ke všemu svítí tak slabě, že spíš absorbuje fotony, než aby je vyzařoval. HT206 svítí jako typická 5mm ledka. Osvětlení v místě kleští je 7 luxů. HT208 má neutrální bílou a v místě kleští má 13 luxů. Z praxe můžu říct, že těch 7 luxů u té HT206 je použitelný, ale spíš na té spodní hraně. 13 luxů u té HT208 bude naprosto v pohodě. Když zůstaneme u těch svítících věcí ještě chvíli, tak HT208 má funkci, kterou jsem strašně miloval, ale nemohl jsem najít stručný multimetr, co by jí měl. A to je indikační světýlko. To je výborný do situací, kdy máte hrozný kravál a pípání prostě neslyšíte. Zároveň to signalizuje přítomnost napětí NCV a další věci. HT206 to trošku simuloval tím, že se mu oranžově podsvítil displej. Lepší než nic, to jo, ale solo dioda je solo dioda. Ještě když HT208 má zelenou a červenou. Přepínač funkcí je všude ovladatelný palcem. Výborná věc. Oba Habotesty mají ještě čudlík na palec. HT206 tam má data hold, neboli zmrazit displej, a při podržení se přepne na NCV. NCV u HT208 už se nachází na přepínači a zde vám podržení tlačítka zapne přísvit z 13 luxy. Tlačítka nad displejem patří ke zvoleným funkcím. Funkce nulování mají samozřejmě všechny, protože jsou to DC klešťáky. Funkci max min mají jen Habotesty. Funkci vynucení rozsahu má jenom Mastool a HT208. Vynucení rozsahu je dobrý, když často měříte hodně podobné hodnoty. Měřák se pak nemusí hledat. Ale to, jak rychle se hledá, si taky ukážeme. Displeje.
dominanta digitálů, která však může být i jejich zkázou. Mastul má paradoxně velice dobré pozorovací úhly. HT206 nejde přečíst ze spoda. Z ostrého úhlu. Na montážích už se na to narazil. Naštěstí to jistí funkce Data Hold. HT208 s inverzním displejem má výborný pozorovací úhly a ve tmě má nádhernou čitelnost. Na slunci zase naráží právě ta HT208, která ho občas nepřesvítí, ale za bílýho dne si stačí trochu zastínit a je to. Mastul má trochu slabší číslicový segmenty, ale na škodu to není. HT208 má krásný dvouhodnotový displej. Znát k AC napětí třeba ještě jeho frekvenci, to se hodí třeba machrům přes frekvenčáky. Navíc HT208 má bílý číslice a žlutý zbytek. Lidský oko, pravda, reaguje nejlíp na zelenou, ale tohle to je taky OK. Co je ještě víc OK, je bargraf u HT208. Bargrafové digitály vám krásně ukážou, jak by se hejbala ručička analogu s měnícím se signálem. Všechny tři měřáky mají displej 3 místní a 5 respektive 6, takže končí na 5 a 3 devítky. To mi vyhovuje nejvíc. Měřící šňůry se strkají u Mastulu z vrchu, což mám osobně radši, ale o výhodách a nevýhodách strkání z vrchu nebo ze spoda bychom mohli vést opravdu hodně dlouhý diskuze. Díky bohu, všechny tři měřáky se napájí z trojáček, takže tam můžeme nacpat nabíjecí NLoopy. Měřáky s 9V jsem se naučil napájet z těchto litiových 9V nabíjených z USB. HT208 má ještě držáček na šňůry a široký otvor na poutko. Nenechte se zmást tou šerednější červenou u té HT208. Zatímco tohleto je plast, tohleto je guma a docela příjemná. Napětí jsem ověřoval proti voltmetru s přesností 0,2%. Oba dva habotesty se vešly do své třídy přesnosti s přehledem. HT208 se lišil nejvíc o 0,1%. Všechny tyto měřáky umí AC i DC napětí. HT206B a HT206D potom umějí u napětí měřit jenom amplitudu 50 Hz složky, takzvaný LPF neboli low pass filter. HT208 to posunula trochu dál a s napětím vám ukáže i majoritní frekvenci. Habotesty pak umí ještě měření low Z neboli nízkoimpedanční. V průmyslu výborná funkce. Digitální multimetry jsou známí svým vysokým vstupním odporem. Díky tomu se ale nechají zmást velice slabým naindukovaným napětím. Po přepnutí na low Z má HT206 i HT208 rovných 293 kOhm. Díky low Z jsem například zjistil, proč blbne snímač v jedné fabrice. Prostě se mu dostalo na indukovaných 18 V. Dva odpory na konec vedení a vyřešeno. Nyní si ukážeme rychlost hledání autorange. Do té rychlosti hledání autorange, který bude na 5 V přibližně, jsem zařadil i svůj kvalitní amprobe, ale trošku starší. Ten má taky bargraf. Takže 3, 2, 1, cvak. Ještě jednou. 3, 2, 1, cvak. Paradoxně mně přijde, že nejrychlejší je ten Mastul, ale na videu to bude vidět asi líp. Každopádně rychlost hledání. 3, 2, 1, cvak. Přijde mi, že ten Habotest je z nich nejpomalejší. Každopádně rychlost hledání autorange je opravdu nevýhoda, kterou trpí hodně autorangeových multimetrů. Jo, třeba ten osciloskopický, ten je opravdu hodně pomalý. Proud. Všechny umí stejnosměrný i střídavý. Mastul umí jenom 600, HT206 60 nebo 600 a HT208 60, 600 a 1000. Všechny tři klešťáky umí měřit proud pouze nepřímo, přes kleště. Oba dva habotesty umí měřit kleštěma i frekvenci, přičemž HT208 ji ukazuje nad proudem. HT206 se na ní musí přepnout. HT206 má hezkou funkci potlačení vyšších harmonických a tak například zjistíte, že vám kompenzační kondenzátor žere víc kvůli harmonikám. HT208 má ještě měření proudu z frekvenčáku do motoru, u toho taky píše proud a frekvenci. Ale co má doslova bezvadný, je měření náběhového proudu, neboli inrush current. Prostě zvýší rychlost snímání na úkor přesnosti a ukáže maximální hodnotu, co naměřil. Moje oktávka s dvoulitrovým benzínem si vezme 580 Ampér při nejvyšší špičce z mé autobaterky Excite Premium. U Favorita jsme kdysi jiným klešťákem změřili tuším 400 Ampér, jestli se nepletu.
Ale mezi tím jsem v tom favoritu překopal silovinu, takže až z fazola vytáhnu, tak ho můžu změřit taky. Nárazový nebo náběhový proud je výborný znát třeba u motorů, který vám furt vyhazují jistič. Pokud proud překročí nějakou mez, tak se u HT206 rozsvítí oranžový displej. Jako indikátor je to docela dobrý. Bacha, tady teče proud. Všechny měřáky měří odpor, kontinuitu, kterou si ještě ukážeme, kapacitu, úbytek na diodě, frekvenci a její střídu, NCV, které se také ukážeme, a teplotu. K teplotě jenom řeknu, že HT208 má vnitřní teploměr a normálně ukazuje teplotu z něj. Když mu připojíte K-sondu, tak se přepne na externí. Hezká funkce. Kontinuita neboli pípání je zrádná vlastnost všech multimetrů. I některý drahý to neumějí, kdo ví jak nejlíp. Většinou se jedná o prodlevu mezi doopravdovým spojením šňůr a začátkem pípání. HT206 bohužel pípá hodně zmateně. Nejdřív pípne, pak začne hledat rozsah a pak se rozpípá pořádně i s oranžovým displejem. HT208 má pípání dokonalý, svítí mu i ta ledka. Pípání má ale jednu nevýhodu, v randálu není slyšet. HT208 má indikační diodu, která reaguje výborně. HT206 má taky indikační oranžovou, ale zmateně reagující, to už jsme si řekli. Mám ještě jeden čínský multimetr, který měl taky červenou diodu. Tu jsem tehdy miloval, ale ten multimetr jsem nesnášel. Pípání má ještě jednu dost důležitou vlastnost. Hlasitost. Takže vám teďka ukážu reakce na pípání a u toho vám řeknu změřený decibely ve vzdálenosti 50 cm od měřáku. Nyní klešťák Mastool. Mastool má okamžitý reakce a má 58 decibel. Kromě akustiky nemá žádnou další signalizaci. Nyní HT206, která má 55,5 decibel, což je skoro poloviční intenzita. Jak vidíme, nejdřív pípne, pak se probere, začne se hledat a pak teprve se rozpípá a rozsvítí. Docela dost zmatený. Popravdě tohleto opravdu podělali. Nyní habotest HT208D. HT208 má indikační diodu a jeho intenzita je 60,4 dB, což je hezká hodnota. Nezapomínejte, že decibely jsou logaritmický. Co 3 decibely, to dvojnásobná hlasitost. Můj Amprobe AM530EUR má pouhých 43 decibel. Fakt málo. Ale reakce jsou na digitál dobrý. A můj osciloskopický multimetr Mastool MDS8208, u kterého jste si stěžovali na strašně hlasitý pípání v jednom z předchozích videí, má úctyhodných 71,8 dB na půl metru. Bohužel taky přerušuje. Další funkce je NCV, neboli detekce napětí. Dneska už dost častá a hodně užitečná funkce. Mastool umí asi nejlíp. Intenzitu elektrického pole indikuje na 4 úrovně. Na displeji se ukáže bar graf a pípání odpovídá úrovni. HT206 má 2 úrovně, ta druhá už rozsvítí displej. Opět pípání odpovídá úrovni. HT208 to má stejně, ale ještě mu do toho svítí zeleně a červeně ledka. A je o hodně citlivější. Můj Amprobe, který už je zastaralý, má jenom jednu úroveň. Nyní si ukážeme, jak reagují. Tady to černý je UPS, kdyby vás to zajímalo. Takže Amprobe na tyhle vzdálenosti. Pusťte. Ten se prostě nepustí. Dobrý, teď se pustil. Teďka Mastool. Pust. Dob... Ne.
Jo, dobrý, takhle. A teďka 208. Jo, tady je klid. Tady je klid. Ale v klidový zóně se mu pořád nelíbí. Tady je klid. Takže jak vidíme, nejméně citlivý je Amprobe, potom HT206 a Mastool jsou podobně citlivý, ale Mastool to umí na 4 úrovně. A 208 je až zbytečně citlivá, bych řekl. Určitě by slušeli ty 4 úrovně, co má ten Mastool. Závěrem řeknu, že u HT208 se jedná o nejvybavenější multimetr, co jsem kdy v ruce měl. A rozhodně se těším, až ho v práci vyzkouším. Co bych rád viděl, by bylo měření výkonu. Nic mu nebrání měřit na jednou napětí i proud. U toho by mohl měřit třeba i účinník. To by bylo super. Taky by se mi líbil alarm při dosažení nějaký hodnoty napětí. To měl třeba můj Metex, který ale už dávno umřel. A třetí funkce, co by se mi líbila, je odkoukaná od Fluke zkoušeček, co máme v práci, a to je test chrániče. Pokud máte nebo znáte nějaký jiný, ale docela dost zajímavě třeba vybavený měřák, se kterým máte zkušenosti, můžete se o tom rozvášnit v komentářích. Zatím naschledanou.